Pan Odvárka je tady, tak jsme kompletní, výborně. Sex. Tak, teď jsem upoutala vaši pozornost. Hledám doučování z biochemie. Cena po domluvě. Docela nápadita. Tohle taky dobrý. Ze stonku se pohybují za sluncem semínka. Jak dělíme živočichy podle vnitřní stavby těla? Obyvatel anebo bezdomovec? Dvě děti se chtěli proletět, tak ukradli letadlo. Policie zadržela až po přistání. Prosím vás, ve Spojených státech, v Česku by to asi nešlo. Čili klid pro nás. A zakladatel Nové polské strany zapomněl po 4 dnech její název. Asi jich zakládal v poslední době víc, tak se mu to spletlo. A tady na to pozor, plameňák letěl do Arábie, nabral ale špatný směr a málem umrzl na Sibiři. Na to taky velký pozor, to se může stát i nám. Tak, to by bylo všechno.